Právě začíná přehled toho nejzajímavějšího z domova. Jsou tu naše zprávy. Vítejte u jejich sledování. Řešením energetické krize podle vicepremiéra a předsedy za STAN Víta Rakušana není závislost na ruském plynu, což chtěli svolavatelé sobotní protivládní demonstrace. Rakušan slíbil, že vláda bude lépe a jednodušeji své kroky vysvětlovat. Kabinet chce například novelou energetického zákona zabránit obchodníkům s energiemi, aby mohli zákazníkům bez omezení zvyšovat zálohy. Přestože čísla na účtenkách za nákupy potravin oproti minulému roku obvykle nepříjemně rostou, pro některé zboží to neplatí. Například pro některé druhy zeleniny či ovoce. Díky akčním slevám za ně platíme stejně, či dokonce méně než loni. Například kilogram červených jablek nyní vychází v průměru bezmála o 9 korun levněji než loni v srpnu. Zákazník tedy ušetří 28% loňské ceny. Potvrzuje to analýza společnosti České distribuční, největšího distributora akčních letáků v Česku. Bývalý náměstek pražského primátora za STAN Petr Hlubuček, obviněný v korupční kauze Dozimetr, kolem pražského dopravního podniku v úterý v podvečer opustil vazební věznici v Litoměřicích. Potvrdil to Hlubučkův právní zástupce Lukáš Trojan. Ve vazbě strávil Hlubuček asi 2,5 měsíce. 8 let ve věznici s ostrahou by měl strávit 35-letý Josef K. z Halže na Tachovsku, který v předloni v květnu najel do domova seniorů Panorama v Tachově. Po jeho činu tehdy v nemocnici zraněním podlehla 93-letá klientka domova. Verdikt vynesl v úterý krajský soud v Plzni. Proti rozsudku ale podal Josef K. na místě odvolání. Poslední zpráva zazněla a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Přeji vám hezký zbytek večera a budu se na vás těšit opět zítra. Na viděnou.